Takže zdravím všechno lidstvo a zvěř a vítám vás do dalšího videa. Tentokrát ve hře Europa Universalis 4, hrano za Polsko, jak jste si mohli povšimnout. No a proč dlouho nebyly videa? Nebo třeba proč nebylo video z Rakousko-Uherska? No? Nevím, něco se mi stalo s počítačem. Vkusil jsem, co šlo. Tak jsem musel nakonec udělat to, co jsem nechtěl. A to, že jsem to musel dát do továrního nastavení. Logicky potom jsem si prostě nainstaloval některé věci znova, takže i hercové jenom 4. Neměl jsem bohužel save, jsem nikde neměl třeba uložený na flashce nebo tak. No, takže jsem to znovu rozehrál, ale nenatáčel. Což možná byla chyba, protože když jsem se to pokusil hrát, tak mi to rozjelo tak max na 8 FPS, no. Takže neříkám, že končím s Rakousko-Uherskem nebo celkově s Hercové Iron 4, ale znovu to budu hrát, až jak je ten správný raz. No, dejme tomu, až tomu trošku přizpůsobím svůj počítač, jo. Vlastně je to tím, že tam mám snad všechny DLCčka plus ještě k tomu nejnovější patch, takže... Takže tak. Ale jo, proč ne? Rivaly mám. Dánsko. No, zbytečně ho nebudu provokovat. Čechy možná budu potřebovat. Dánsko nechci provokovat a Litva... Tu potřebuju, že jo, logicky. Teď ještě Moldavsko, hlavně musí být náš ten, no vazal, dejme tomu, že vazal. Zatím bychom je mohli potřebovat, Čechy, ale potom jim radši vrazím kudlu dozad. Zní to hrozně, ale, oni udělají to samé. Jo, ještě to tady bude trvat věky, že jo, s tímto tempem. Jako zažil jsem to, měl jsem je jako spojence, zrušili spojenectví a zautočili na mě, protože tady těch, co to je tady ty, jak jsou ty mise, tak jak se to mi nějak přemyslovské dědictví nebo tak něco prostě, že to tady mají na Polsko, no. Mají na nás nárok. Tak budeme budovat špionážní síť. Klasicky tady ti to jsou s nima spojenci, že co už. Jak se říká, ber co je. Tady jsou Poláci, no tady jsou Poláci, můžeme se podívat, kde jsou Poláci. Poláci jsou takto. No, počkat. Jo, aha, to ukazuje vlastně jenom nás, kultura. Litevci jsou tady toto, plus ještě Teutonikové mají Litevce, nebo jak to říct. Jo, samozřejmě. No, tady toto by bylo jako dobré. Lubomírský. Zajímavý. To si sejvnu. Ale to si nechám pro sebe asi. Protože potřebujeme... Jak to říct, potřebujeme Litevce k tomuhle. K tomu obnovení, dejme tomu tady tohoto, nebo k vytvoření Commonwealthu. Nebo čiže jak se to vyslovuje, to je jedno, hej. Vladislav.
Aj. Moment. No tak co už, no. Jo, my už máme, můžem si nárokovat. Takže kulm samozřejmě a to nám stačí ke štěstí. Sice tady bude ten Gdaňsk, nebo jak se to jmenuje. Ale to znamená, že když se budeme nárokovat, myslím, tak oni nám to předají. Ty vado. Oh. A teď? Výborně. Jsou to vlastně takový vazalové, ale vlastně nejsou. Jsou, nemůžem je anektovat. Ale můžem. Jo, ale sníží se nám stabilita o jedno. A zatím to jako nepotřebuji. A u té Litvy to bude trošku těžší, ale co? To je většinou ortodoxní a Litva. Litva je katolická a většina země je ortodoxní. Co, jak to? Ty vado. Kdo nás třeba vidí ještě jako rivala? Snad skoro nikdo. Tak dáme Krym jen tak z hecu. Vím, že to nemůžu, ale co už. Development má Krakov 20. Tak to výborně teda. Oh, fuj, jsem se lekl. Oh, já. Tak co už no, co mám s váma dělat? Co mám s váma dělat, Češi? Do pytle zatáhli mě do války, šmejdi. Moment. Sjednotím jich. Jo. Tak to nám asi moc nepomůže, no nevadí. Nebo vadí, ale... Co se děje tady? Jasné.
Tak co už, no, co mám dělat? Svět se snad pro jednu z nezboří. Můžeme to Čechům dobít. Spodě brat. My tu máme Jagellonce. Aha, už nám tu jdou na naše území. To jsem si mohl myslet. No, ale musíme to stihnout dřív, než bude to, než Gdaňsk. Ty varo. Povstane, nebo co to udělá. To co Češi, že jo? Jasné. Češi. Ach jo. Tak. Vidí mě jako rivala. Nedá se nic dělat. Hej. Jo, aha. Jsme ve válce. Já jsem si říkal, proč to nejde. Ach jo, to je v háji. Trvá nějak dlouho to obléhání. Ty hlavní město nebo co? Jo, Mnichov. Aha, vlastně jo. Výborně, děkujem. Půjdeme do Krakova, což je zatím naše hlavní město. Abyste si to pak uhlídali, Češi, jako jo, bacha na to. No a je to tady. Nemělo už by tady být tohle? To? Gdaňsk. Takže to přesuneme do... A Dukáty. Takže to přesunu do Poznaně. A je to tady! Musíme jim rychle přijít na pomoc. Co sami nedají. Ale oslabili je. Dáme to my nebo ne? Taky blbej kousek. To je jako vážně. Ale oslabili jsme jako a to docela dost. Jako snaha se cení, ne? Co nám zase sebrali, že jsme v mínusu?
Snad nám nesebrali naši čest. Proč jsme tak mínu... Jo. Už vím. Výborně, je to zase v pořádku. Moment. Development, jo, Krakov. Takže renesance, kdy tady bude? 1493. To je pěkné. Toho si velice ceníme. Tady jim trošku pomůžeme s obléháním. No výborně. Jsem radostí bez sebe. Jo, někdo by je měl porazit už. No, někdo bych měl být asi já, že? Jak to tak vypadá? Ale já to mám práci s obléháním. Aha, oni neprodali Neumark, oni ani nemůžou. Jeda, vypadá to, že přestane. On teď jsem to chtěl říct, tak ztratíme ty dukáty. Přestane existovat. Měl jsem si nárokovat i ten Neumark, pak bych ho možná měl. To je v háji. No tak co, tak za chyby se platí, že? Tak. Tohle by mohla dostat Litva, jelikož jsou tu Litevci, ale asi takhle Gdaňsk neuvažuje, no nevadí. Výborně, to je konec. Děkujeme za navrácení. A jo, my nemáme manpower. Jejde nějaký. A toto ale nejprve... Toto bych mohl dát, aby jsme měli víc manpoweru.
ale zatím to dávat nebudu, jelikož, nebo ale, to je jedno, prostě, jak si chci, až se dodělá ta technologie, no, je mi tomu. Vojenská technologie, tak co už. Co všechno si Češi nárokujete, co si nárokuje Slezsko, naše území ne, což je dobré. Zbylo vůbec něco, Brandenburg? Má ho chuť někdo bránit? Hessen? Tak kde? A oni jsou zase ve válce, no tak to je teda lepší jak druhé. Prestiž je lepší, sorry. Ale prostě prestiž. Co chcou, co zase máte za problém? Podplatíme je. Jednoduše, každý si dá koupit. Češi, co mi to děláte? Nebo mě ne, ale co děláte sobě? Já teďka v nejbližší době jít do války rozhodně nemůžu. A jo. To je kde? Tak jim to snížím. Hotovo. Všichni spokojení, šťastní. Až do konce. To vůbec na našem území? Ne, to je Mazovsko, aha. Jo, tady to je. No tak to je teda pěkný, no. Však ono je to přejde. Jo, ale taky si chci nárokovat Neumark pro jistotu. Jo. Protože více území se vždycky hodí, že jo. Samozřejmě potřebuju na ten Commonwealth mít více území, kolik přesně. A samozřejmě taky protože když si ho budu nárokovat, tak i mý spojenci, co do toho půjdou se mnou, což jediní jsou teďka Češi a ti do toho asi nebudou, tak to stejně přenechají mě, protože na to mám nároky a jedině, že by na to teda měli nároky ještě Češi, ale to nevím, nevím, no. Do pytle.
Tak svět se snad nezboří pro takovou trochu. Ty vado. Češi získali, co chtěli? Vypadá to, že jo. No tak chvílema to vypadá, že se jim daří, chvílema ne. Přemýšlím, jestli je jim třeba vzít nebo dát kudlu do zad. Hnedka ze začátku nebo později, ale později jsou silní, ale ty, co taky silní, můžou se hodit. No já. Češi. On to říkal, hlídejte si to Bavorsko, hlídejte. Riga. Můžu si nárokovat Rigu? Můžu, ale skoro k ničemu mi to nebude. Je tu něco na vylepšení, asi zatím není, ale to je jedno. Prestiž, co je? Naše armáda si moc respekt zatím jako nebudí. To se snad zlepší. Ach jo. Další. Točka to je kde? Droboby. Nevím, jak se to má číst, dro. Ho něco? Že by tohle? Tak dejme tomu, jo, asi jim se nelíbí, že je konvertuju. No, komu se to nelíbí, ať... Ne, dobře to ne, jak je to, komu se to nelíbí, může klidně odejít. Nikdo je tu nedrží. Nárokují se to tady? Nenárokují, jenom já si to tady nárokuju. Tak to je dobré. Klesá to? Vypadá to, že to klesá. Jo, tady to klesá, aha. Ale ne, stoupá. Kruci.
Ty vado. Ofenzivní. Dám si tu ofenzivní. No, stouplo to ještě se mě zdá, takže asi to moc nepomáhá, no. Nepomáhá to. To je pěkné, to je moc pěkné to vědět. Tak to radši ztratím ty prachy. V takém případě. Už se hromadějí penízky, už se hromadějí. Více peněz, více armády, více území, více peněz. A už tady moc filozofuju. Bavorsko, nepřítel mého nepřítele, můj přítel, že jo. Počkej, já jsem dal obě dvě armády dohromady. No. Co už. Už můžu vyhlásit válku. Asi jo, no, ne, že bych na to byl nějak nažavený, ale... Takže jako chci... Jejda, tohle bude trošku šok pro naše, pro naši kasičku. Sakra, se dostanu do dluhu, že jo? Snad se s tím rychle vyrovnáme. Trošku to navýšíme, ne, že bychom si to mohli dovolit, ale co už. Jej. Do pytle. Kdeže to? Tady je to strašně tak malý, ty provincie, kdo to má vidět? Sakra. Jedno lepší jak druhé. Tady, tak tam přesunu své jednotky. No to vyhrajeme. Vyhráli jsme to. Ale ty... Aha, ne, nevyhráli. Ještě není všem dnům konec. Češi právě anektovali Slezsko. Jeda Bavoři. To jste si nemohli fakt nechat na Indii. Tak to ještě navýším ty prachy, no co už. Si našetřím další peníze. A jak jsme na tom. Jeda Litva. Litva, jeda, to se nám bude ještě bouřit. Litva se nám bude ještě bouřit, do pytle. Tak ale jako Mazovsko, to jste si nemohli fakt uhlídat. Jo, když už přijmeme. Ještě se potom musíme vyplatit, že jo? No. Mazovsko docela bych uvítal, díky. To jsem přesně měl na mysli. Jako pomoc, když už je to přece jen vaše území, jste sice moji vazalové, ale... Jako všeho... Všeho s mírou, že jo.
Takže jako fakt pro příště si to líp hlídajte. Tak. To vaše území, jako sice to bude moje území, ale zatím je to ještě vaše, zatím ještě existujete. Takže řád Teutoniku je s Bavorskem. To je mi teda pěkné toto. Nechcete je vyhnat ze svého území? No. Tak ještě uvidíme.